Hezký den. Vítám vás u povídání Dobroty z Hedepy, kde mluvíme srozumitelně o tom, co dobrého nám může přinést psychoterapie. Já jsem Žaneta Krčilová a v Hedepy se starám o komunitu našich terapeutů, které najdete také na www.hedepy.cz. Zářijové téma je zaměřená na coaching, a to proto, že jsme na Hedepy spustili možnost koučovacího sezení. Ráda bych mluvila o tom, co to coaching vlastně je, pro koho je vhodný a kdy třeba se rozhodnout pro terapii a kdy už pro coaching. Hostem dnešního povídání je psycholožka, koučka, lektorka a terapeutka Lenka Schillerová, kterou na Hedepy také najdete. Dobrý den, Žaneto. Děkuji, že jste přišla nebo se připojila a já se rovnou zeptám na první otázku, co to vlastně je coaching, jak byste ho popsala? Tak coaching můžeme definovat různě, ale když bychom to měli nějak jednoduše shrnout, tak je to vlastně rozhovor dvou lidí, takový plynulý, soustředěný rozhovor dvou lidí, kteří se snaží o nějaký rozvoj. Cílem toho rozhovoru je vlastně rozvoj, učení, posun. Někdy to může vést k dosahování nějakých cílů. A ten rozhovor je specifický. Lidé si věnují plnou pozornost, coach věnuje plnou pozornost vlastně koučovanému. Když říkáte, že to je prostor pro rozvoj, tak mohla byste nám uvést nějaké konkrétní příklady, s jakými zakázkami za vámi klienti na koučovací sezení chodí, v čem se potřebují rozvíjet? Jo, tak takové typické zakázky pro coaching, ale neříkám, že jediné, spíš typické, tak je třeba zlepšení v time managementu, zlepšení v manažerských dovednostech, nebo je to i nějaké rozhodování. Často člověk se potřebuje rozhodnout a hledá tu nejlepší cestu. Často to bývá také zefektivnění nějakých aktivit, nebo to bývá dosažení nějakého cíle. Mám třeba nějaký velký projekt před sebou, potřebuji spolupracovat s řadou lidí, nevím úplně, jak na to, potřebuju se v tom posunout, tak i třeba tohle může být zakázka. Možná, aby naši posluchači pochopili, jak přesně to koučovací sezení probíhá. Neměla byste v záloze nějaký konkrétní příklad klienta nebo klientky, s čím přišel a jak jste na jednotlivých sezeních postupovali, k čemu jste došli, jak to probíhalo, kolik sezení bylo potřeba? Jo. Uvedu příklad jednoho klienta, který vlastně přišel do koučování s tím, že by si potřeboval nějak zvýšit sebevědomí, protože ho to nižší sebevědomí blokovalo v pracovních situacích. A měli jsme spolu nějakých 6-7 sezení a vlastně na začátku jsme mapovali, co toto sebevědomí pro něj vlastně je a jak by to vypadalo, kdyby se zvýšilo. On tehdy přišel s takovým hezkým pojmem, že tomu svému stavu mysli říká ubátost, že se bojí prostě, takže je ubátý. A hledali jsme, v jakých situacích se to projevuje a jak v těch situacích jako fungovat nějak jinak. A mám takové 2 hezké ukázky. Jedno z těch sezení bylo věnováno ubátosti v uvozovkách při prezentacích, před jako velkým fórem, před řadou klientů. A tam se nám vlastně podařilo zidentifikovat, kde to vzniká, ten strach, z čeho je ten strach, kde je nějaký ten blok, bylo to z nějakých těžkých otázek při té prezentaci a třeba prostě tady v tomhle konkrétním případě jsme si prostřednictvím vizualizace nastavili nějakou cestu, jak se přes tuhle těžkou situaci přenést. No a pak mám druhý příklad vlastně z toho samého koučování, z té samé série koučovací, kdy jsme vlastně řešili strach dát negativní zpětnou vazbu, což je velmi typické téma, časté manažerské téma a tam jsme postupovali skutečně takzvaným roleplayem. Zkusili jsme si ten rozhovor té negativní zpětné vazby a pro mě bylo velmi jako radostné a takové zadosti učinění na konci, když říkal, hele, já už se na ten rozhovor těším vlastně. Jo, takže když bych to měla nějak jako shrnout, tak si na začátek nějak definujeme nějaký cíl nebo nějaké téma, pak hledáme, jak se to téma projevuje, jak ho můžeme změnit, co tam hraje roli a na konci většinou se dává buď nějaký úkol, nebo se to nějakým způsobem shrne. Záleží klient od klienta, téma od tématu. Napadá mě k tomu, jestli člověk vždy musí mít nějaké téma do toho coachingu, jestli tam musí mít s nějakou konkrétní zakázkou, nebo jestli může přijít jen tak. Jo, pokud by přišel jen tak s tím, že nemá téma,
tak bychom asi zkoumali, co ho vlastně přivádí. A jsem si skoro jistá, že pokud přijde sám dobrovolně, takže tam nějaké téma bude. Jo, a často, je to fakt docela časté, že někdy hledáme přesně ten cíl nebo tu zakázku i v průběhu toho koučování. Že ten klient přichází jenom s nějakým jako nejasným pocitem, chtěl bych zlepšit tohle, jo, nebo chtěl bych být spokojenější v životě. Takže někdy i ten proces toho hledání tam je třeba na 2 sezení, klidně na 3 může být. Trošku mi tam přijde taková nejasná hranice mezi coachingem a terapií. Třeba bych si říkala, že když bych šla se zakázkou nízké sebevědomí, takže je to spíše na terapii. Vy jste to uváděla jako koučovací příklad. Jak vlastně poznám, jestli se mám přihlásit na coaching, nebo jestli už potřebuju terapii? Jo, někdy je to fakt těžké poznat. A i ta hranice mezi coachingem a terapií, když budu úplně upřímná, tak je někdy neostrá. Koučování směřuje víc dopředu, víc k tomu, co chci změnit, co chci posunout, co chci dokázat. Ta terapie může jít víc k tomu, co bylo v minulosti, můžu víc hledat příčiny toho, proč to tak mám a odstraňovat ty příčiny v minulosti. Když bych to měla nějak jako zjednodušit, tak vlastně pokud cítím, že potřebuju trochu zvednout to sebevědomí a nepřipadám si jako úplně utápnutý k zemi a neschopný běžně fungovat kvůli svému sebevědomí, tak pro mě může být užitečný coaching. Jo, a tady to třeba úplně stačilo. Tady jsme nepotřebovali jít do minulosti, tady bylo zapotřebí překonat nějaké věci, které se vynořovaly v tom pracovním životě a často se za nimi stála neskušenost vlastně s těmi situacemi. Jo, takže taková ta nejistota, jestli to zvládnu. Ale zase třeba v terapii mám klienty, kteří dlouhodobě s tím pocitem bojují a dlouhodobě je nějak blokuje a pak má smysl spíš jít do té terapie. Takže když se člověk chce cítit lépe, což je taky jako jedna z těch častých zakázek, takových neurčitých, jak pozná, jestli tedy mu to pomůže, když bude hledat tu minulost a půjde do terapie, anebo spíš do coachingu, jak v tomhle případě se rozhodnout? Jo, já bych potom skoro doporučila si o tom fakt popovídat s tím coachem nebo s tím terapeutem, kterého si vybere. Co vlastně potřebuje a jakou cestou potřebuje jít. A já to třeba sama se svými klienty takhle často dělám, že někdy neví prostě, co potřebují a spíš podle toho, jak moc je ta situace pro ně závažná a jak moc jsou třeba i motivovaní a jak moc se to týká práce versus nějakého osobního života, tak se domlouváme, jakým způsobem jim třeba jako vysvětlím ten rozdíl, jak bychom pracovali. Ten coaching je určitě strukturovanější, má většinou jasně definovaný cíl a taky je časově omezený. Vy jste se vlastně na začátku ptala i na ten počet sezení. U toho coachingu dopředu většinou definujeme, že to bude 3, 5, 7, maximálně 10 sezení. Jo, a za ně se dá hodně těch změn zvládnout, pokud tam někde na pozadí není nějaká fakt jako velká zátěž té minulosti nebo nějaký velký psychický diskomfort, nějaké velké úzkosti nebo velké deprese. Pak je skutečně mnohem vhodnější volit tu terapii. Jak když jsem hledala ceny terapii a ceny coachingu, tak jsou výrazně odlišné. Terapie se pohybuje třeba už i od 500 korun za sezení, zatímco coaching stojí výrazně víc. Někdy pro firmy stojí 90 minut coachingu i kolem 4000, pro jednotlivce třeba kolem 2000, 1800, je to až 3krát dražší než terapie. Z jakého důvodu a jak to potom řešíte, když ten klient to má tak napůl a vlastně chtěl by třeba coaching, ale coaching je dražší? Jsou rozdělené 2 otázky, tak z jakého důvodu je ten coaching dražší? A druhá otázka je, jak to pak řešíte, když se potkáte s konkrétním klientem na terapii, ale zjistíte, že potřebuje coaching. Jasně. A to jsou, bych řekla, nejtěžší otázky. Ta cena terapie a koučování je skutečně odlišná, koučování je vyšší, vychází se trošku z toho, že to koučování je skutečně krátkodobější, že často stačí 1, 2 sezení k nějaké hmatatelné změně. Pokud je to třeba firemní koučování, tak tam může dojít ke změně výkonu toho člověka nebo k tomu, že efektivněji řeší nějaké situace. A samozřejmě pro toho kouče je tam ten efekt toho, že toho klienta musí hledat, že se musí nějak prodávat, takže a má ho vlastně jenom na pár sezení. Takže i proto je ta cena dražší.
U té terapie ta spolupráce je obvykle dlouhodobější, prostě nějakých 10 a více sezení nejsou výjimkou, skutečně dlouhodobé terapie pro nějaké závažnější situace nebo případy. Takže je to jako na první pohled v podstatě nelogické. Další ten faktor, který tam je, tak je skutečně faktor trhu, že takhle jsou ty ceny nějak nastavené zvykově, že to koučování je víc spojené s biznesem a více za něj platí. Ta terapie minimálně v České republice je trošku jako finančně níž, než by měla být. Na to asi narážíme nějakým způsobem. A k té druhé otázce, co třeba, jak to řešit a jak to dělám já, já se většinou s těmi klienty fakt nějak o tom bavím, i jakou si představují tu délku té spolupráce, jak chtějí pracovat a podle toho jim to navrhuji, jim třeba vysvětlím, že finančně ten výsledek pro ně může být stejný. Jo, že když si dají 3 koučovací hodiny za výrazně větší částku, takže možná vyřeší tu věc stejně efektivně, jako když budou další dobu chodit do terapie. Fakt záleží. Jo, nemám sama já pro sebe a je to těžký a potýkáme se s tím asi všichni, kteří děláme i terapii, i koučování, tak se s tím nějak pereme všichni, někdo má ty ceny stejné, ale já to nějak vážím po dohodě s tím klientem. Stává se vám, že se klient přihlásí na coaching, ale zjistíte, že potřebuje terapii? Moc ne a myslím si, že to je dáno i tím, že vidí, že ta terapie je levnější, takže spíš se přihlásí na terapii a ukáže se, že by to spíš bylo na coaching, tak pak se třeba nějak domlouváme, jak s tím naložit. Vy jste jako příklad uváděla, že někdy coach může pomoct nastavovat i různý proces k tomu, jak dostat určitých business cílů. Tak mě napadá, jestli pak kouče může dělat i člověk, který nemá zkušenosti z business prostředí, nebo jestli je to klíčová vlastnost, a když přijde někdo z firmy a potřebuje pomoct dojít k nějakému cíli, který je zaměřený v dané profesi, tak jestli coach potřebuje mít nějaké odborné znalosti s firem. Moje zkušenost i mých kolegů vlastně, kteří mají podobný background jako já, je ta, že se nám to spíš jako vyplácí, že tu zkušenost s firem máme, že nějak rozumíme lépe tomu jazyku toho biznisového klienta a nespochybňujeme třeba tolik některé věci, se kterými přichází, což může být výhoda, ale někdy to taky může být nevýhoda. Někdy ten náš pohled v tom může být jako trošku omezený než pohled někoho, kdo třeba nemá tu zkušenost z té korporace nebo z nějakého startupu a podobně. Jo. Za mě, když bych to měla fakt jako shrnout, tak je to určitě výhoda, ale není to vždycky nezbytnost. A taky záleží, co řeším, prostě jaký pohled potřebuju. Může být někdy užitečná paralela třeba ze sportovního koučování, která přinese úplně jiný pohled. Se sportovci se pracuje zase trošku jinak, než se pracuje ve firmách a pracuje se jinak, než když někdo řeší třeba víc vztahový coaching a podobně. To mě možná ještě přivádí zpátky trošku si říct ta témata. Vy jste zmínila sport, takže sportovní coaching, to je jedna z věcí, firemní coaching, pak vztahový coaching, jak ten může probíhat a co pak třeba ještě dalšího vlastně na to koučování můžu přivést? Já myslím, že na koučování můžete přijít v podstatě s čímkoliv, s čím potřebujete nějak jako pohnout, posunout něco, změnit něco. Samozřejmě nemá cenu jít s věcmi, které se můžete naučit, nebo kde je efektivnější se přihlásit do nějakého kurzu, jo, a získat ty dovednosti. Když vám chybí úplně základní dovednosti, tak je lepší absolvovat nějaký trénink. Jo, ale už jste třeba, uvedu příklad, už jste třeba absolvovala nějaký manažerský trénink a stále narážíte na něco, na nějaký konkrétní typ situací, nebo na to, že nerada dáváte zpětnou vazbu, negativní zpětnou vazbu, tak pak se hodí fakt přijít do toho coachingu. Ale dá se tam přijít i s nějakými vztahovými tématy. V Čechách se to tolik nedělá, v zahraničí je to poměrně běžné, ale existuje celá řada dalších typů coachingu. Mluví se o life coachingu, který řeší víc jako ty osobní témata, a mluví se i o spirituálním coachingu a o dalších. Ona fakt ta hranice mezi coachingem a terapií se v některých ohledech trošku stírá. A teď jsem třeba navštívila mezinárodní koučovací konferenci EMCC, kde jsem fakt byla překvapená z těch asi 30 přednášek, jak moc je ta hranice jako tenká.
Jo. V Čechách to hodně odlišujeme. Coaching je víc business, terapie je víc jako osobní, když to nemusí být striktní. V zahraničí se ty hranice hodně stírají. Mm. To mě zajímá, s čím teda ještě vším na ten coaching jít. Co třeba vás tam zaujalo neobvyklého, že lidi řeší na coachingu? Co mě zaujalo teď třeba z té konference, tak byly témata fakt třeba strachu, jo, se kterýma lidi chodí do coachingu. My se k ním často i v tom koučování dostaneme, ale lidi nepřijdou primárně s tou zakázkou mám strach. Jo, postupně rozkrýváme, co tam je, co se tam děje, zjistíme, že tam je nějaký strach. Takže lidi chodí v zahraničí se strachem pojmenovaným. Jo, jsou v tom autentičtější, explicitnější. Hodně lidí chodí se syndromem vyhoření, nebo s tím, že mají pocit, že už jsou někde na té hraně toho syndromu vyhoření. A třeba nechtějí, a to je fakt typické, tam mám hodně těch zkušeností, muži, manažeři často nechtějí přijít do terapie, že jsou vyhořelí, přijdou na coaching. Jo, a chtějí to rychle vyřešit, tak jak je to vlastně jako tomu coachingu blízké. Můžete přijít do coachingu i s pocitem nějaké takové životní nespokojenosti, ale ne nějaké zásadní frustrace, která je víc na terapii. Jo. Chci se cítit líp, chci líp vypadat. Jo. Můžete přijít měla jsem i klientku, která chtěla zhubnout a nebylo to o tom, že by potřebovala jídelníček. To fakt neumím, to si vyjasníme, že to nedělám, ale mapovali jsme, co pro to ona může udělat, kde jsou ty její zdroje pro to, aby zhubla a k čemu to vlastně potřebuje. Teď si říkám, že já sama bych možná, chodím na terapii, ale možná bych spíš potřeba coaching. To je otázka, že ne? A fakt někdy můžeme být zaseklí, můžeme to i kombinovat. Jo. Pokud to dokážeme striktně oddělit, pokud se o tom i rozumně pobavíme s terapeutem, s koučem, tak mám třeba klientku, která jakoby chodí na terapii někam, řeší nějaké osobní věci a pak přišla a říkala, já potřebuju se víc jako posunout v nějakých pracovních věcech a tam cítím, že na té terapii není prostor. Jo, takže chci jakoby řešit tady nějaké své leadership dovednosti. Ono je to propojený, furt jsme jeden člověk. Ale ten coach pracuje víc tím způsobem, který povede rychleji k tomu výsledku. A funguje to i u syndromu vyhoření. Není potřeba ta dlouhodobá terapie, když člověk řeší něco tak vážného. Úplně upřímně, já mám radši, když tyhle lidi chodí do terapie. Protože často je tam fakt nějaký podklad, který stojí za to si víc opracovat, víc porozumět tomu, co mě vede k tomu, že se do té práce vrhám. Jo, možná je to hezký příklad, to, co jste říkala, na to vysvětlení toho rozdílu mezi coachingem a terapií. Syndrom vyhoření, coaching nám při syndromu vyhoření spíš pomůže nastavit nějaký kroky, jak si omezit tu práci, jak si odpočinout, co udělat, abych mohl třeba tu práci na chvíli opustit, nebo jak si nějak přeskládat ten program. Ale ne vždy. A fakt záleží na typu koučování i na koučovi. Koučové psychologové s tím pracují třeba jinak trošku. Ale ta terapie nám víc pomůže rozumět tomu, proč vlastně potřebuju tak moc pracovat, co je zatím, jaký jsou ty příčiny a pomůže nám víc pracovat s těma příčinama. Takhle je mi to jasnější. Jo. Já se vrátím zpátky k tomu firemnímu prostředí, protože koučování ve firmách je zatím v Česku jedno z těch nejčastějších, nebo ta zakázka z firem a z biznesu patří mezi ty nejčastější. Proto jsem se chtěla zeptat, vy, Lenko, taky koučujete ve firmách. Jaká jsou specifika koučovacího sezení, když ho platí firma? Je to nějak jiné oproti tomu, když se na koučovací sezení přihlásím sama? Pokud koučujeme ve firmách, tak tam jsme vlastně 3 účastníci. Je tam ten kouč, je tam koučovaný a je tam ta firma, která to platí. A to, co tam vlastně potřebujeme nějak pořešit, je ten vztah té firmy a toho koučovaného a to, jestli ta firma má nějaký zájem nebo jaký zájem má na tom výsledku a jaký výsledek vlastně chce. A to je strašně důležité si vlastně vyladit, jestli ten koučovaný i ta firma potřebují to samé. Uvedu konkrétní příklad, aby to bylo jasnější. To je takový typický zase z toho firemního světa. Tenhle člověk, muž, žena, to je jedno, zažila jsem obojí případy, je prostě příliš drsný v komunikaci. Jo, dáme mu kouče, aby prostě nerozvracel tým, lidi, pracovní skupiny a podobně tou svojí přílišnou jako ostrostí a drsností. Jo.
Nebo aby třeba byl motivovanější, aby víc jako chtěl to, co chceme my. A my potom na tom prvním setkání vlastně hledáme, jestli to je vůbec možné, jestli ta firma a ten člověk chtějí to samý. Takže ten základní rozdíl jednak je ten, že jsou tam 3 ty strany. A ten další rozdíl je v tom, že ta firma je nějaký systém. Jo. A někdy je to tak, a to se mi líbí víc, a i bych řekla, že se to víc razí, že ta firma prostě řekne tomu člověku, hele, chceme, aby se rozvíjel, chceme, aby si měl nějaký prostor pro sebe, zaplatíme ti kouče, vyber si ho, řeš si s ním, co potřebuješ. Jo, a pak vlastně je to úplně jako OK a je to nejlepší asi, co může být, protože to ukazuje i to, že ta firma tomu člověku věří. Někdy se ten coaching může stát takovým spíš jako kontrolním nástrojem, to já třeba potom jako do toho nejdu, nedělám, ověřuju si to, jestli to tak není, že jo, my chceme, aby se tenhle člověk změnil v tomhle prostě. A často se ukáže, že ten člověk se v tomhle fakt nechce změnit, nebo není schopný změnit, nebo že ten problém zatím je někde úplně jinde, že tam je třeba nevhodný manažer nebo něco takového. Takže když se stane to, že firma pošle někoho s tou zakázkou, jak jste zmínila třeba, že je moc drsný v komunikaci a pak se v tom coachingu zjistí, že to nemůže ten daný člověk změnit, tak jak to, co se pak děje, nebo odchází ten člověk, není to pak nevýhoda pro tu firmu mít kouče? Já myslím, že tady je důležité to ošetřit hnedka na začátku. Jo, že pokud ta firma jako vlastně přichází za tím koučem, a fakt je to různé, ta praxe ve firmách je opravdu různá, úplně jako takhle roztažená. A na začátku je dobré si to společně s tím takzvaným zadavatelem definovat. Jo, co je vlastně ten cíl a jestli ten zadavatel vůbec u toho cíle chce být, jestli je to pro ně nějak důležité. Jo, a někdy to fakt je, opravte mi ho. Jo, udělejte něco a do takovéhle zakázky by ten coach vlastně neměl jít. Aspoň takový je můj pohled to řešit a měla jsem pár takových sezení, kde jsem si velmi pečlivě vyjasňovala se zadavatelem i s koučovaným, jestli můžeme dojít k nějakému společnému cíli. A pokud jsem třeba já měla pocit, že ne, že to, co chce ten zadavatel, ta firma, je pro toho člověka jako neakceptovatelné, tak jsem do toho nešla. V čem jsou výhody pro firmu, když platí svým zaměstnancům coaching? Určitě koučování podle výzkumu vede k tomu, že lidi jsou zodpovědnější. Lépe vnímají, co se okolo nich děje, jsou zodpovědnější, jsou schopní se samostatně rozhodovat. Většinou to vede i k tomu, že jsou spokojenější. Jo, že i čísla ukazují, že koučování může vést k vyšší spokojenosti. S čím se nedá úplně 100% počítat, a vy už jste na to narazila, že na to v té předešlé otázce je to, že budou lidi loajálnější. Jo, protože někdy se i v tom koučování může ukázat, a to se stane i v terapii, ale může se ukázat, že vlastně třeba ten člověk nemá úplně soulad mezi svými cíli a cíli firmy nebo svými hodnotami, firemními hodnotami, a pak si vlastně rychleji uvědomí, co potřebuje a tu firmu opouští. Nicméně ty benefity jsou prostě mnohem větší než tahle rizika. A pořád si myslím, že je prostě fajn, když firma má lidi, které tam fakt chce mít, kteří jsou s tou firmou nějak srostlí a kterým dá tu možnost vlastně na sobě nějak dál pracovat. Je docela standardem, že firmy dávají kouče svým jako vrcholovým manažerům a řeknou, hele, vyber si kouče a řeš si s ním, co potřebuješ. V té manažerské profesi je to hodně důležité, aby ten člověk vlastně i měl nějakého jako sparring partnera, mohl s někým sdílet tu těžkost toho rozhodování, protože když je hodně vysoko v té firmě, tak se říká, na vrcholu je každý sám a často ti vrcholoví manažeři to vlastně zmiňují, že pro ně ten coach je nějaký partner, se kterým mohou ty věci probrat, mohou je prodiskutovat, mohou získat jiný pohled, jo, a mohou je hlavně s někým sdílet, což často je obrovský přínos už samo o sobě. Zmínila jste, že coaching je prostor pro rozvoj. Mám tady na závěr poslední otázku. Co byste jako koučka doporučila lidem k tomu, aby se rozvíjeli? Já bych to asi rozdělila do 2 bodů. První je si vlastně uvědomit, v čem se chci rozvíjet. Jo. A můžeme to udělat tak, že reflektujeme to, co děláme, to, co se nám daří, proč se nám to daří, kvůli čemu a v čem bychom se třeba ještě chtěli posouvat. Jo, vyplatí se třeba na konci každého dne si udělat takovou rekapitulaci, co se mi dneska povedlo a proč a co třeba potřebuji posunout. Nebo to nějak dlouhodobě mapovat, v čem se chci rozvíjet. Často děláme tu chybu, že si řekneme, já chci růst, já se chci rozvíjet. Dneska je to takové trendy téma, ale není jasný v čem.
Jo, tak někdy i třeba v koučování můžeme pracovat na tom, co je vlastně to, kde chci růst. Mhm. Ale je dobrý vědět, kde chci růst. A aspoň nějaké rámcové oblasti. A potom je ta druhá věc a to je udělat ty konkrétní kroky. Zase nám v tom může pomoct ten coach. Jo, chci být lepším manažerem, chci mít lepší manažerské dovednosti, chci se naučit líp dávat zpětnou vazbu, nebo chci jenom líp komunikovat s lidmi, a tak potřebuji dělat ty kroky. Nejenom si o tom číst, nejenom navštěvovat webináře a číst rozvojové knihy, ale fakt si říct, a teď udělám tohle. A zase coach v tom může být užitečný a můžeme to zvládnout i sami. Dobře, to byla za mě poslední otázka. Jestli vás ještě, Lenko, napadá cokoliv, co byste chtěla říct, tak máte prostor, jinak asi s váma rozloučím. Já bych možná na závěr ještě řekla, že pro koučování je jedna z mého pohledu velmi důležitá podmínka. A to je to, že kouč nedokáže změnit koučovaného, pokud on sám nechce. Jo, že taková ta vůle a motivace k té změně a k tomu růstu tam musí být na straně toho koučovaného. Jo, čili pokud jako nechci nic dělat, chci žít jako svým stejným životem a čekám, že se stane nějaká změna jenom protože budu chodit na koučování, tak se s vysokou pravděpodobností nestane. Dobře. Tak já vám moc děkuju za váš čas a loučím se s váma. Tak jo, mějte se hezky, díky, nashledanou a krásný den všem. Hezký den. To byl další, už 7. díl Dobroty z Hedepy a já se s váma loučím a přeji hezký den.